Dobrý večer, dámy a pánové. Musím říct, zaujalo mě, že dva senátoři navrhli, že by ta imunita se vymezila po té zkušenosti s těma trafikantama, kdy nejvyšší soud rozhodl, že cokoliv si počínají poslanci, případně senátoři v prostoru sněmovny, je jak si třeba zahrnout do toho počínání chráněného imunitou. Tak byla docela chvályhodná iniciativa dvou senátorů, že by přinejmenším tedy se vymezila ta imunita v tom, že se týká jenom slovních výroků, nebo sdělení, nebo gest, nebo já nevím. Ale věcí, které souvisejí s projevem, neprošlo to. Neprošlo to a někteří ty senátoři říkali, že by je mohli zavřít za to, co říkají pak na chodbě třeba. Nebo že by mohli být nepřetržitě stíhaný a nevědí přesně za co. A já myslím, že to ukazuje, že zejména to říkali ti, co jsou v politice díl. Já myslím, že oni všichni mají vlastně špatný svědomí a bojí se, že kdyby se tohle stalo, že by je mohli zavřít ještě dodatečně. Čili s těma ale se nedá počítat, že by byli vstřícní k takovýmhle návrhům. Co mě naopak dělá radost, je, že zatím nám Jihoafrická republika nevydala pana Krejčíře. Dokonce bych řekl, je to spravedlivý trest za to, že nám ho nevydala. A dokonce mě se úplně obrátil pohled na celou tu kauzu. Jednak je to teda obdivuhodná postava v tom negativním slova smyslu. Je to skutečně světová vizitka, protože Jihoafrická republika má jednu z nejvyšších kriminalit na světě a i tam ten pan Krejčíř obstál. Druhá věc je, nejenže obstál, ale stal se hned jedním z vůdčích elementů zločinu. Nezapomeňte, přišel z malý 10-milionový země a tam, jak se uplatnil v 50-milionový Jihoafrické republice. Do toho tam přišel na falešný pás s jinýma dokladama, všechno prošlo. Je vidět, že ta metodika z Česka je světová. On si koupí policii a pak už to jde dobře. A já dneska, když si vzpomínám na to, jak komfortně opouštěl tu vilu při té domovní prohlídce, kdy ho naši kočkorani asi s kapsama v kapsách taky pustil. Já bych jim za to dneska řekl úplně něco v obráceně, než co jsem si myslel tenkrát. Děkujeme vám!